Tak čau, teď tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 9. dílu naší survival série. Je to teda ta série, kde jsme na Large Biomes. A co dnešní díl budeme dělat? Budeme tě říct. Jo. Nějak před chvilkou jsme teda dotočili ten díl, kde jsme byli tamhle v vedru. Ten portál se tam krásně výmá v té hoře. A od minulého dílu jsme se tady trošku rozhodli a řekli jsme si, jak bychom to tady chtěli mít. Tak jo, čili si pouštím stopky, dneska máme pořád neděli, 26. listopadu, teďka je 12 hodin dopoledne. Tak stopky běží a taky můžeme to asi říct, jak jsme si to rozvrhli, tak. Jinak pokud se pokazí, máte zase opravdu Zekirův pohled. Já jsem připravený, Zekir taky doufám, natěžení. Máš všechno? Tak to rozprpně všechny ty lidi. Mám písfu, no tady nemám písfu, už máme normál zase puštěný. Tak já tady. Jsme přidali pár cedulek. Tady hlavní místnost nezvětšovat, to je jenom taková dodatečná. Tak asi půjdeme tady z té strany, ne? Mm-hmm. Tak pojdej, to jsi psal ty, tak říkej. Tak to bychom dali skot, končení plovnu a město z nás poušli. Jo, a jak bys to chtěl udělat? Já možno nějaké schody rovno dole letěl a tam urobit sklad a to skladě všechno. Jo. Naraz. Tak tady. Tak nějakou chodbu, na které by byl konci ta knihovna. Nějak nalevo dvě izby naše a nějaké místnosti, on tak prostě nějak zral. Jo. A tady to jsem psal já, farmy a řekneme asi obě dvě verze, jak si to představujeme, nebo řekneme jenom? Tak pojď tu svoju a já tu svoju asi. Tak je, tak mám začít? No. Dobře, takže já jsem to představil tak, že no, dohodli jsme se na tom, že ty farmy asi budeme chtít rozdělit podle toho, co tam bude. To je, moje verze je taková, že bychom tady udělali nějakou chodbu, já nevím, tak třeba 10-15 bloků dlouhou, plácnu. A tam, na konci té chodby, kde po těch 10 blocích by do obou stran, doprava i doleva, vedlo schodiště, nejen tak třeba 5-6 bloků dolů a tam by byly farmy. A jak je to schodiště rozdělené, tak třeba dejme tomu, nalevo by bylo brambory, mrkve, vít, dřevo, já nevím co všechno ještě, prostě to co roste a napravo by byly jenom zvířata, čili to bylo takhle rozdělené prostě podle těch schodišť. A ty farmy by se nikde nedokázaly propojit, že prostě byly totálně oddělený. To je moje verze, Zekir, představ svoji. Tak já bych jsem dal nějakou podbu, kde byly ty farmy, čo prostě na obily a tak. Potom nějaké schody, to by byly zvířata, a potom další schody, tam by bylo stromy. Jo. Aby se tak těšil od zadu, jako kdyby, a vždy schody. Jasně. Tak a ještě jsme si navrhli jednu věc. To budeme taky říct. Sakra. A ta by se týkala tamhle té hory. Tak jaký já jsem teďka začínal, tak teďka řekni ty. No, tak počkej. Navštěva. Aha. Ale jo, chlapce. Tak. No tak to bychom dali. No, tak dělal, že to bychom si urobili branchman. V té hore. A prostě bychom to robili třeba nějaký 10x5 nějakou díru, ale prostě ta by išla pár bloků, potom by bylo quick drop dole na 16. Jo. Takže tak. Tak jo, a moje verze je, ta se týká taky tady té hory. A vyšvihej. A je to to, že jak tady je ta hora, tak jsem se podíval a když se podíváte, tak ta hora je celkem široká, já to klidně můžu ukázat i na minimapě. Je to až někam sem pocať, takže tady takhle máme celý tady ten prostor. A moje verze prostě byla taková, že by ten bridge mine, ta díra, byla vypadala by úplně stejně, jako říkal Zekir, prostě nějakých těch tady 10x5 bloků, nebo jak jsi to říkal. A byla by třeba někde tady až. A tady by jsem si já postavil nějaký mostík až sem k tomu té hraně,
přes tu řeku, prostě jsem postavil nějaký mostík a tam by se to dělilo takhle na dvě schodiště, točitý, takhle by vedli, uprostřed by se vykopala nějaká díra, tam mohla být fontána. A to schodiště by jakoby tu fontánu obepíralo dokola. A tady zase nahoře by se to spojilo, nějakou cestu, vedlo by to k tomu branchminu, plus popřípadně ještě něco, co tady někdy na té hoře můžeme postavit. Jenom si tady být jenom branchmine. Tak, to je mé verze. Snad jsme na nic nezapomněli, ne? Tak, je, tak můžeme jít těžit. Ale co si myslíte, jestli tady máme vůbec nějaký jeskyně. Nevíš? Ty nepřišli jsme nějak odtěl, protože se pamatám dobře, no tak jsme šel tam tam směr. OK. Takže prostě někam do toho lesa. Tady je jenom jezírko, to nic. Nebo nějaké suroviny by to chcelo, no to by není máme. Vlastně jediný, co máme za surky, tak... Vlastně jediný, co máme za surky, tak je z vesnic, co jsme pozbírali. No. A on se mi ztratil, tyhle, my dáme 5 minut a on se mi ztratil. To jsem hrál na tom kopci. Jaký kopci? To byl se? No. A já už tě vidím. Jsem trošku jít zpravo. Tak čekej na mě. Ale že bychom každý našli vlastní kejvku, když točíš. To taši ne. A už by bylo, jsme se nám potom někde potkali. Tady teda věci máš, jo? Všechno, co potřebuješ. No. Jsem sice kousíček za tebou, ale určitě něco najdeme na těch planinách, co jsou před náma. Zatím můžeme jít teda již tak spolu. Tebe ocituje dost skarby, co chcelo i krávy ještě. Krávy a prasata. Víte, to jsou. Už popřípadně i slepice. No já mám kejvku, ne, nemám, to nikam nevede. To je to, tak trochu, že ne? Tady na těch planinách jsme nebyli, takže tady když najdeme nějakou vesnici, tak to bude nová vesnice. To jsou koně. Jaký před náma je fakt vesnice? Už vidíš nebo ještě? No. Ty vole, my jdeme těžit a hledat, než najdeme vesnice. Alba je noc. To může být problém. No. Máme pro nás ne, ale pro co dědíme? Žáka, nemyslím pro nás. Tak rychle projdeme a zdrhneme. Mají kovárnu? Já si tady však dáš na chvilku písku. Nechcem, aby si tu vymrali. Jasně. Zombíky. Ale mají kovárnu. Jdeš se vám podívat? Co tam mají? Tři iron botky, jabko, gold ingot a iron ingot. Já se tu nechám, potom to asi vybrýjeme. OK. Zajím to světlo. A venku je tma, jak cipám, máme asi byla láva, jak tam tak svítí, ale ty já žádný kivky nevidím. Tu je knihovně. Víš, no. Tak to nech. Pokud řeš bytečně zaspomalíš inventář tím. Počkej, kováček. Za 18. Kovu emerald. No, to já si vytvím shady, ale vidíš někdy. Já nemám shady, já taky to moc nevidím. Tak. Šel jsem od vesnice, jako bude chce doprava. Rozdělíme se už, když tak. Tak už jsme rozděleni, si myslím. To je fakt. Já už tak od ty vesnice doprava, ne? Já jsi šel ty. Já doleva. OK, takže jsi šel jakoby do toho lesa, ne? No. A když se to takhle pojedá, tak za chvilku až nekopat do země, jestli nenajdu nějakou kejvku, protože zatím nic nevidím. Rovno pod sebe. To ne, ale schodiště. Rovno pod sebe ne, nejsem sebe prach. Nebo ty snad jo? Tak, to vidíme. Máš kejku? No, a mám, ale asi to je tak a málo. Uvidím, jak kopnem pár bloků. Vlado. Tady nic nemám, tady to je takový rovný všechno.
Žádná díra. Prosím, kejvku. Jednu kejvku. Takže má její váša. Aha, to je něco. Moc mám. To je hovado. Iron. Když se hodil diaveci. To je rychle. Nebuď rozmyslený. Zase se to bude rozletovat na všetky možné strany. No, veď hovorím. Tu dve boje, ďalší dve a už tu sú ďalší štyri. Tak aspoň tady máme to surek. Ne. Je... Ty vole, tady fakt nic není, žádná kivka. Pořkni se kudně. Asi jo. Já ještě se mrknu, jestli... Potom choď po tačkách a choď na začátek, kdy tam měl všechno soukromí. Vesnice tu není, můžu se portnout? No. Kolik to jde? No, to. Jo. A tam pojď na začátek a moje sobě po cestě toho hodě. A tam je začátek, tam se to rozetuje. Ok. Už já jsem šel asi 500 bloků a tam prostě nic nebylo. Jenom planiny. To co vám pěkně trahuje. A? Jo? Asi jsou ty těžiny nechtěl dát skrý na náhled, jak co? No tak mohl bys, ale až potom, když ho svět se mi chce vidět. OK. Tak si tak napiš někam souřadnice, nebo se je vyskrýnuj, ať se ho tak můžeme parknout. Ale tak ať nespadneme, jo, do té těžiny. Tak já pojďme na to, jak jsem byl, takže pojďme to na stůl. Potom se vrátím. Já se tam ten bude těch štěpek jasku. Já mám tak štěpek půjdu za půtek. Tady to koukám, kde ještě, jo, tady jsi přišel. Jo, tady to pokračuje. Na druhou stranu. A jo, a vypíš se to. Já jsem mluvil surky. Máš tam něco zajímavého? Iron. Vyčanič. Tráva. Jeskyně. Dvojice dokonce. Klasika, víš co, proč jeskyní nejdeš trávu? No. Jo, to bylo za skřek. Fuj, já jsem se lek. To mi nedělej. Je to Janí. Aha, ok. Tady to asi bude končit, jo, tady to končí. Takže taky já jsem asi prošel druhou stranu, ještě tady možná něco nahoře, ale nevím. Když tak potom to by znovu porpil, jo. Tak já jsem teda trošku nevím. Proto se potnu, proto tě nebudu zkoušet hledat. Když tam chodí pár potáčka, ne? Ty vole, ty to se rozhledky. Vidíš, proto se chci potnout, chci to taky vidět. Ale ještě možná jen celé vydrž. Ne. Já jsem na povrchu. Ne, jaký úrovni seš ty. Zase chci trochu asi teraz. No. Dobře, jak se chtěl portovat, nebudu tady toho ještě víc než dost. Já se to připadám z kejvky do kejvky, ze zděry. No, aspoň bude hodně surek. Je, no, že... Prostě kebyže je jedna dlouhá, prostě jedna chodba. Tam je čtyři, potom další čtyři. To jo, člověk se potom potom ztrácí. No. A když chceš projít všechno, tak je to peklo. Jako mi to nemusí říkat, že to znám z těch celých timelapsů z nekonečné série, jaký to je. Už jsem se, jak se to zapoznal. Já se nenudím.
Ty se možná nudit nebudeš, já budu naštvaný zase. Na čem co? Tady mi skočí creeper. Pohoda. A konečně se to určitě stane. Uvítací výbor. Počkat. Aha. Co? Aha. Co? Drevený pot. V jaskyni. Fakt? Ne. No. Kopnem do uhla a za tím je pot. Tak nemá se k té potnu, že jsme to prošli na spolu. Tak vydrž, já jenom doprojdu tady jednu chodbu a hnedka tam přijdu, jo? Můžu? Počkej, tak. Řekni. No můžeš. Ukaž, já se sportil. No, že jsi vykopal. To. To je pěkný, tak to není ani zas tak daleko, protože bychom o tom teoreticky někdy mohli udělat farmu na Cave Spider, jestli tam někde budou. Pokračujeme. Jo, tam je rozcestí. Čapčky došly. O, to jsem asi přehnal. Co jsi udělal 400 taky, ne? 2,5. Ze všetkého hluhne, co jsem vyvádí. No. No, uvidíš, jak ti to rychle dojde. Mě už došel krumpáč. A ještě mám 2. Zlepšení dní je dost. Přesně. Čili ty jsi šel kam, ty jsi šel na jednou z těch rozcestí a kapu naproti. OK, naproti nic není. Jdu se vrátím o jednu. No to víš, Mega by v tom našem survivalu prozkoumávat důl. Chcel by tam toto lohuje efficiency 5 Fortune. Fortune máme. Knížku. To nebude potom problém. Ale všichni nevím, jestli máme. Potom bychom, když najde medy, aby som jich nechal a otvořil si tě. Jo, jak podívej, já zatím máme, že na krumpáč. Na krumpáč zatím máme dia, takže na obsidian. Problém, že ještě nemáme obsidian. Co to tu zase je? To je jaskyně. Voda. Hans, voda pryč, láva taky. Je, on to ještě pokračuje. Kole neberu, OK. A, uslyším pavouky. Myslím, že to jsou ty cave spideri. A, tu seš. Tam to pokračuje, tady to ještě nahoru, jo, tak opatrně. To je to velká místnost, taková prázdná. Jo? Eventuje. Že já počím bolitku. Co tady někde, no právě. Aha, to je veliký. Tak to asi byl on. No jak to tady úplně bez dřeva, ne? Takový kus. Wow, co se tady stalo? Počkej, tam do tady jdu. Tam ještě jsou surky. Se někde prekopal. Jen potom. Točíš teda, jo? Když to bylo na video. No. OK. No, kdyby teďka to nám přišlo, jsme se takhle rozdělili. No, tak to vidí. Že to je tady ještě něco? Ne, tady už nic. Tady to potom no. Ještě vedlo dolů. No. Počkej, asi na něm, co je dělat česká metra za rohom. Pavouky tu mám furt seším. Se každý den hlavám pořád bude střih. Aha, mám ajuk s něm, nic. Má rozbitý, ne? No tak, na čo vydrží. Máš tu kabelety zapnutou? Tak. Mohl tam jít aspoň power 1. Abo infinity. To je bylo dobrý vytis, to na oku ze skeletona bylo infinity. Nevíš, co mi spadlo ze skeletona, bylo power 2. A jo? Myslím, že nejvíc spadlo
Ne, možná knockback. Ne, knockback tam není, tam je punch vlastně. Punch. Prostě to se odkopává dozadu. Myslím, že to byla punch dvojka, mě nejvíc padlo. Ale skvěl tam taky. Ten byl někde tu, no. Jo, tady jsem ve vedlejší chodbě, když se možná prokopeš, tak ji najdeš. No, já jsem ho tam viděl, já jsem ho tam nechal. Láva tu nade mnou kape. Taky, máme tu lávu jezírka, tady jsou. Tak... Ale jo, chod si rodnici. Ale jsou nade mnou. Tak se pojďme tady papa. Tak mě pojď pomoct, já umřu. Tak s tím ti nepomážem. Když na těho chutíme, tak ta láva nezmizne. Tak to tak. Do prdele! Čo? No, takhle na mě. Ještě musím nahoru. Ježiš, tady je taky. Tak na to kašlu. Tam. On souřadíce, vím, kde to je. Pokud jsem port nemá, pojď jsem se mnou. To jsou nějaký velký. Tam pojedeme. Víš kudy? Počkej. Já tě ještě projedeme na chvíli. A tam jak tekla ta voda tam zbyl? Počkej. Trošku zpátky, jak se teďka přišel. A vidím Twinik. To je možná. No kde to ale? Počkej, já se tady musím ještě na něco podívat, pozor. Tady ještě, tady někde teče voda podle minimapy. Já jsem cvrknout. Prdále, to nemůžu vyskočit. Tady. Ještě je chodba. No tak to je do vody, to jsem byl. Ale to chci osvítit. Na minimapě to pak vypadá, protože ještě je tady malý. Tady ještě něco. Tam jsem byl. Tak pojď tu. Tu někde to je. Jo. Tady. Chci napadat, jak je to tahle chodba. Jo, tady. Jaký zase jsem mě nezratil zpátky. Levo. Tu, taky. Tady už je chodba. Problém je, že když odkopeš, to tak teče láva. A to je hodně velký problém. Ještě jako dva bych šel. To můžeme kopnout. Mám to polejt? Mám to polejt ještě. Sakra dostapává všechny torci tady dole. A měly by tam být někdy dvě, pokud se nepletu. Já to už se obě dvě polil dobře. Tak ukážem se radnice. Vypadá to, že to asi jenom jeden blok, co? Už tady nic na... Podle titulku už tady nic není. Já si udělám screen, co radnic možná pro jistotu. A potom ty možná prýst. Jo. Ale možná jsem prostě nejhorším portnem. Či tady to myslím, že všechno už projít, jo. Jdu zpátky. Zase se rozdělujeme. Teď nevím, kde. To už asi nic je. Na začátku, tam byly chodby další, na začátku. Jak jsem se k tady portoval poprvé. Když jsi mě řekl, že jsi našel dům. Tak tam ještě byly chodby. Už jsem to našel. Kde je tam jasná zvěrka? Aha, zombie villager. A to je další zombie. Ale chodba. Počkejte, jsem čau, Zakir. Čau. Nice. Na jezpí. Já se upadaj do té chodby. Dobře, další chodba bezpečná. Ježíš. Tu tady to je dlouhá chodba. To nebude někde spawner. Na zombíko. Ne. Myslíš, že jo? Já mě zvedat tu bylo teraz. Kolik? Tak. To jsou další chodby ještě nad. Tam jsou i nad chodby? Mhm.
Vidíš. A pavuk, počkej. Klasický. Aha, mají kart. Co kde je? Iron Crumpatch, ten beriem. Iron beriem. Kol beriem. A chvědně, a detektor rail asi těž, ne? To si všechno můžeme vycraftit. Já ukážem ho tak, souřadím se. Myslím, že to je potřeba. Jo, jo. Bože, další pavučina. Jaký do druhu by se možná zabral. To. A tu nám to vyhače. No ten důl je hrozně vysoko, tyjo, tady toho moc není. Minecraft vyhodím. Dobre. Druhy budem brať. Teď jsem dřeva. A tady ještě chodba. Tady jsou dokonce dvě chodby a skvěle tam jsem našel. To pozdravuji. A jo, vyřídil jsem už za tebe. A udělám si torček, už nedošlo. Nechci se vrátit do té hliněné místnosti, tady jsou ještě potom další chodby. Tě dávám od chodby. Je tam toho víc. A toto uho je asi nekonečné. Tak, on 300 taky torčí. Můžu se podívat. Víš, tady to je velký, taky tady jsou asi 4 chodby. Potom se vrátíme, tam ještě těším. Těším zombíka. To je to, že za tady je. Tak. Pak se nechceš vrátit. No, našel jsem toho zombíka. Je za lávou, chudák. A vidím tu jiný dokonce. No pojď kámo, pojď. Nebuď blbej. Nepočujeme. Chytl se do pavučiny tému. Už není. Ale tady si to možná propojím. Skeleton! Chyla jsem se lak. Ten Minecraft tak děsuje občas. No, říkají, že jsi nikdy nelek. Minecraftu. No hej, keď si ťažíš v kludě a narazí si ho začnou pochyť zombie, bez padneš do lávy. Vidíš. Tak my se ale zníš. Ale máš protection brnění. Diamantové, takže si nic urobil. Entermana jsem našel. A, co jaký mám? No, spawner, nějaký spidery. Potom jsem mu dal pod, potom jsem mu vrátil, takže... Jak mě kousnul, ty vole, byl mrtvej. Za kým mě pokousal mrtvej pavouk. A to je jsem na těbo rovno. On tady je Endermana. A on je buglej. Já jsem s těbo. Tak pojď sem za mnou. Já on se buglu do pavučiny, to je bůl. Tak Enderman mrtvej. Škoda, že z něj nic nespadlo. Zombíka, který je se k němu se k němu dostat. Božem řezu k stromu drmu. Už se za mnou jdeš? Slyším, jak tady šliháš. To jsi tam měl. Zombíka. Ale chodba. Tam je ten pavouk. To je klasický pavouk? Nebo ne? A ne, ač mám chodit, zatím nebudu. Dolů někde musíš mít schodiště. Hele, creeper! Vůbec. Ne, dobrý, to je klasický pavouk. Zabiju nejdřív creepera, pavouk se sem nedostane. Nice.
To je ten spawner. Jo, to je trošku položeno do vzduchu. Našel jsem ten spawner, je tady. Ale to je u něj skeleton. Ne, ale... Dva skeletony jsou u něj. Téhovado malý! Ty se směješ, ale já tady umřu ještě. Tak. Mám srdíčko. Jestli tady to přežiju, tak jsem dobré. A to jako se ti potřeba. Fuj! Srdíčko a půl, ty vole. Časný půl srdíčka. Když spadit asi 4 nebo 5. Taky pomoc. Ne, další. Tak se zahrabe někdo. Dobrý, hýluju se, už mám půlku. Děvko malá. To je hajzlo, mě kousne. Ne, Lika, já to fakt nemám čas. Tak to byste tak torči došel? Pak? Mám ještě 100 do pol. Ah, dobrý, přežil jsem. Naše 300 kilo, hoj. Jo. Pak jsem taky nechtěl za mnou přijít a ten spawn to třeba nedám. Věci bafy z hranice. Vím, že u něj jsou ještě věci. A chodby. A ty jako tady nechci nechat. To nic nie je. A, vy jste tady buklí chodáci. Hej, jak ji můžou kousnout tyhle na takovou dálku? Teda stojím 5 bloků od nich a oni něj tak kousnou. Šmejdi. Já tam musím nalítnout, tam zničit je. Chtělo by to vyzerit 100, ale tak jako nezvá to. Jako jsme byli 43. No to my si máme nějaký. No tak vápí zřet 100. Nice, nice. Vy to osvítí ten spawner. Tak, spawner je relativně osvícený. Já si umřu. Taky, píš do chatu, jo? Souřadnice. No. X-ko 7459. No. Y-on 33. A Z-ko 7000, minus 7096. Díky. Sedm, čtyři, pět, devět. Já se tu švajču zepukrát ještě. V pohodě všechno bylo. Nice, mám ty věci, mám jsem ty buklej. A mám meč. Tam ještě jednu chodbu a potom prýdem za tě bot. Pozde. Když mě narazí na běž. Čo je dost možné. No, stalo se. A to je další asi jaký spider spawn. Není to zajímavý? Ale... Normální spawnery? Tak to není osvětěný. Je to tři trhojně. Aha, tak oni že máme dva. Taky tam jsou souřadnice. Tak ani jsem přímo pri něm, ale 7500 a 7000 minus 100. No. Tam se krutí. Já nebudu nic dělat. Jaký jsou přesně ty souřadnice? 7500 škary. Může být červen kolko. 7520 a 7000 minus 7090 možno. Jedno, jako to nějakých 100 bloků od ne, že jsem myslel, že jsme udělali double. Tak si začátku řekl ty souřadnice, jak já mám podobný, že jo? Myslím si, že jsme udělali double, ale ne. Ještě jídlo bychom si možná mohl dát do inventáře. Další 4 chodby. Jo?
To je ďalšia, hej, tam bolo, tu dole sú dosť rozvoj. Vojíš, že nechodí, ďalšie štyri, vojíš, že ďalšie štyri. No, no, kasek, víš. Ale ja mám teďka klid, že ja udělám ten server znova. To by trebalo tak 10 ľudí, aby sa to vytvořilo. Ne, dobro som nechcel povrť. To je jenom městnost veliká. Další? No. A ta trhna, jak jsi říkal, že tam je ten spawner, tak to je tam to na začátku, jak jsi byl, nebo? Nevím. Možno. Tak je osvětlená. Tak tam ještě asi nebyl. Aha, to je nějaká nová. Tak by jsem nebyl v té trhně predtým. A teda jsem asi byl tam spawner. Lebo to je ďalší potom. Tak to je asi ďalší spawner zase. Ale ten má jaký jsou řadice? No ten je... No to nie je ešte ďaleko. No ten pol skočil do hlavy. Je, další creeper. Slyšel jsi to? No. A to voku. Jsem nepočul. Voku creeper. Dva zombíci. Hej, ty pavouce, ale kluš dost divně. To prostě kluš ani při tě dnes. Ty jsem to říkal, že mě jeden kouk jsou, jsme byli jde 5 bloků od něj. Jsi mě nevěřil, ale mám minecart. Další minecart. Dva minecarty takhle blízko sebe. Ale torče ty si vezmu. Uhlí si vezmu. Železo vezmu. A nechám tady... Už bereme po železo. Nechám tady bytečnosti. Tak to rychle prejdeme na to už. Aha, ďalší spawner. No co? No patě. Taky mám vzít name tag? Dobrý. Vytko tě konec toho. Myslím, že je dobrý. Tak jestli chceš, asi potom budeš moc potnout ke mně. Tady, tady mám ještě pár chodeb, tak že jsme to prošli. No tak je tam těžko, ale ještě dost. Ty říkal, že budeš za chvilku končit. Ne, ten spider kuš je cestem spawnera. Víš, to mě kousal přes 5 bloků mezery, když byl mezi náma. No taky mě pokousal. Jsou to svině, no. Ne, myslím, že stál nějaký buff. To je zase ta místnost. Jsi mohl ukázat do lednice, čo? Čo, spawner? Tak jestli se tam ukáže, že tě vrátí, tak vidíme. Takže to je tento. Tak. A ten predtým. To bylo někde tu. Čekáme, tak. Kajte, toto by sa dalo robiť možno aj double. Prečo si tam na tie sú žadnice? Tieto sú celkom malé, keď neviem. Ja neviem, aká musí ísť tam, stále to šlo. Tak chápeš, že sme dva, ale stačí, že sú aktivované. Tu je jeden, a tam je ďalší. Pítru, ty už máme, že osemínka. Tam vyskúšam vykúpiť. Jeden je na... Spawner, ale zase na pavouky. Mám svou řadnice. Tak nevím, okaže oni jsou celkom dost blízko. Počkej, nevím, jdem dva. Na stádě by bylo být aktivní. Dostaneš aktivitu? No tak já na ten druhý nevidím, ale tak než když se postavím dva, ním blízko. A možná by se dalo robit double. Musíte si udělat screen, jsou řadnice nebo něco takového, nebo u každého videa. No radši ten screen, kdyby se s videem něco stalo. Tak. Radši, máš ten screen? Mám. Dobře.
Ty jo, taky dva spawny, ty vole. Další pol? Kostky? Ne. Já na chvíli odjdem. OK. Tak chceš tak odpojit pro jistotu, aby ty to nezabil. A, přišel jsem do místnosti. Čili tohoto bychom měli. Jo, tady byl dole ten spawner. Pokud se nepletu. To taky není zas tak daleko od sebe možná. No, že jsem tady přešel. Jo, tady ještě chodba, OK. Tam je láva, či tam taky ještě něco určitě bude. Tam jsem vlastně nešel. Tady jsem vlastně fajtil s těma problémy pavoukama. Že, tady to udělám. Tak. Což tu? Já nevím, stříhal jsi to? Asi ne. Asi? Já to potřebuji vidět, ale potom se nebudu dohledávat. Ne, to nechám tak. OK, ale našel jsem trhvinu. Dvojitou trhvinu. A ten důl tady je. Já si ukážu v souřadnici, jsem ještě někdy zajde na určitě. Potřebuji si udělám screen. Jsem bych potom zašel z toho, že to je hodně velký, tam sám nejdu. To bych sám nedal. Myslím, že je to pravda. Ale tak je to trochu nejdost dobré. Tak, nechceš napsat svou řadnice, že jsme se potom na konci hodli a dali si tam náhledák? Nechceš, že tam napsat do četu ty svou řadnice? Třeba vykáš, kde seš. I si psal nemá, jo? Ach, díky. Já zase je přeskoumám. Počkej. Já se tím dělal, nechci být. Třice, vydrž? Ale počkej, jestli nejsme náhodou ty stejné trhviny. Já se tam vrátím. Já jo, světlím se, nechci vidět. Ne, no, myslím si, že jsme ty stejný. A asi ne, co? Mám dia. Nice. Jsou v té trhlině. Na dně. No, jak jsem určitě potom někdy s tobou zajdu. Tak urob screen a potom když se říct. Já mám screen ty trhliny, že? Už. Potom off screen máme tam jist. No, že můžu udělat ještě jako screen. Tady dáme trošku základnu, tak. Platformu. Tak to bych hodil, proč si to screenil. Hop. Dobré. A to má teda screen. A vracím se zpátky. To asi jsme v té stejné trhlině. Škoda, bylo to docela halus. Tak. Kolik toho mám? 1, 2, 3, skoro 4 staky. Čeho? Je železa. Já mám... necelý 2 staky železa. A zase mám 1, 2, 3, necelý 4 staky uhlí. Tady myslím ještě jindy, co bylo. Co na to?
No i když, tak je, já to tady mám asi prozkoumaný podle mě mapy. Můžeš se k tomu portnout? Ne, počkej, ještě tady mám chodbu. Okay. Ještě se nebudu portovat, ještě tady mám chodbu. Pojde dolů. To je taky těží věskyně a jde takový velký důl. A možná podezřeně, jestli to nejsou dva nějak propojený do sebe. To je fakt nějaký velký. Ve, já jsem tam těž celé přeskoumal. Já jsem v té trhlině. Slyším pavouka. Říkajte mi, tady bude někde další spawner. Ježiš, tady toho ještě je. Tak jsem si myslel, jak to tady mám hotový, tak ještě ne. Takže dáš taky za chvíli, co tady budu portovat. Já šedím po jaskyni, jak to či ani na hledy nějaké, nějaké jsou rovní. Lepší dva. Teďka projdu tuhle chodbu. Aha, lápis. Máš? Ty trhyně? Měl nějaké jaskyně, če vedle Ayrton Stone, kde je. Jaký jsi úrovni? 13. Výborně. Tam by teoreticky jsme ho někde jít potom na idea. No. Potřebuju. Tak jo. Tak. Teď bych vašel sem. Už jsem myslel, že jde za mnou pavouk. Krása, tady někdo ten zombík, já bych ho rád zabil. A tady je. Kde je? Tady. Tam. To je to teda olo, jazírko, tím se těžké. Tak to polej, a zkus se uřadit co. A vždy obsidian sebe hodit. No to jsem ukázal, no to je bohu na konci ten pátek. Nějaký velký? To je zírka. Creeper bomb. Tak. Zatím. Další chodba. Zase jsem pěkně dohromady. A tam ty trhy nějak jsem ji našel, tak tam bylo taky za to, ale říkám to, co někde pojedeme společně tu trhlinu. Že mi nikdo chodit samotnímu nechce. Teď to skončilo, yes. Tak jo. Tady to pojedu. Je, další spawner na pavouky, pako. To nejdu. Mám souřadnice. Těch spawnů tady je nějak moc. Našel jsem další spawner na pavouky. A nejdu tam, těch spawnů je tady už stejně moc. No. Aha. No, mám tu chodbu. Tam potom půjdu. Jo? Velké. Jo?
Už je tam něco leza, to ti vyskrýňu. No, fakt hodně. Já jsem mohl jsem ti pět trochu. Tak. Jsem trošku odpadl jednoho. Já skvětám, tak dáme sniper duel. Za kdy bych hrál? Tak došlo šipy. A dva z dvoch. Prebili. Prebili. Jak to se ti povedlo, prebili. Mě ještě za 30 penetration. Já jsem to bílý ho. To je bůl. Dia, já jdem do lahvy, ty vole. Voda. Ty říkám, že je bůl. Já mu postavím čestu a drzou to podkopím. Bacha, ti ta česta nespadne do lahvy. Aha, další dia, dvě vedle sebe. Dia? A mně došel ten třetí krumpáč, co jsem měl. A já nemám železo, takže... Hop. Uděláme si pec. Došel krumpáč, takže vyprachním. Počkej, já mám železo, proč si dělám pec? A bez sandy. Mám vlastně železo z toho minecartu. Tak. Něče to na... Hodím se tu. OK, pec využijeme později. To je zatím vidím. Tady. Asi počkej, 6. Ne. No, skoro jsem ten vykopal. Co? Dia. Jak ho pokopávám. Tak jeden by nevadil. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Tak to jsou 5. Tam mám screen a tam jsou ještě jedna. Na to mohu pojít. Tak já tady už mám asi vážně projitý, tak můžu se potom teleportnout. A to jsou asi body. Můžu? A, body já zrovna krása. A tam jsou ty druhé. Jo, vše vidím. Tady je láva. A já mám potok. Já se ještě tak půjdu pojít dozadu, jo, tak to ještě tak vytěž. Tam máš za to ještě zatím u těch diamantů vzadu, pod tebou, na stropě. A tady je voda, a ještě něco. Pokračuje to tady dozadu. Dobrý, já tady vzadu to končí, jak mi to půjdeš pomoct vytěžit. A ještě tak budu postupovat od konce, tak tam ještě tak zber, co tam je. Tady to končí, jak jsem. Tak. Tak já nevím, kolik už máme. Co? Min. 54,5. Já si myslím, že ho končím. Jo? Tak, asi no, se portneme to... domů, ne? Do tři trhojny, ne? Jo, na vidíš. Náhled. Tak počkej, jak já to ještě nechal jednu chodbu, tak já ještě jenom rychlosti prosvítím. Tam ještě zeleného pána. No to zabij. Jo, já to mám taky. Tak. Druhej.
Albo ve vodě. Aha, tam jsou zase dva. Aha, tady je další. Tady toho je víc. No nic, tak uděláme screen a dáme to někde jako pokračování. Vezmu tady to. Vezmu tady to uhlí a... Co ještě tak tím někde portí, tak ty jsou řadnice a... Tady se portím na ty, to co jsem písal, takže... Víš, jak se portuje na svou radnice, ne? No. A hnedka přijdu za tebou, jenom tady to kopuje na uhlí, jo? Já se začalo. Najdeme nějaké shadery. Tady to. No, tady už to je, co? Za to jsem našel ještě. A tady to končí nice. Co ještě za to vykopu a hnedka půjdu. To jsem přehlavný, takže chci to asi nic. Mí se to je portnout? No. Máš? No, to je pohodně dobře. Tam je za to. Conquest of the Sun. To je to nedobrošelce ještě. Continuum to mě jdu. Ale ten duo je takhle, to není vidět pořádně. Dobře. Tady takhle bych nějak dal screen, co ty na to? To je jako z toho mostíku. Ta voda vyzerá dost dobře v těch snů. Jo? Takhle tam není ještě vidět ten důd, jo? Pak vlastně. Wine cloud. To je to důd, nevím, nebo jsem to mám mít prostě spodobně. Řeč. Rambo shaders. Rudopoids. To budu světlačený. Jsou z 11, že bych? Já si myslím, že zavítal, silčůvské. To se začalo asi také dobře, nevím. Co to nevím. Nebo je to nejsou slovo. Já jsem zatím postavil takový mostík, tak... Mhm. Z toho bych to udělal. Se shaderou. A mi trošku vědám. Tak nevím. Každý je to, jako to vyzerá. Znám asi v týchto. Ok, já tak. V týchto jsem prehojadný. Tak jdeš na mostík? Ale co to je pěkně vidět? Tak asi ty to. Můžu dát screen? Počkej. Tak. F2. Jedna F2. Tak mám. Já taky. Tam vidím, že se ještě nechal uhlí, tak. Tak. Když jsme těžili, tak vytěžíme již tohle. Ne? Proč je tak? Chceš říct, co řadit se domů? Tak. Tak si to připrav ten příkaz. A tu je takový objevenýho tady. Jo. No. Čekej, kde to je? Jo, tady. Takže... X-ko je 6726. Y 100. A Z minus 7025. Aha. Ty vole. Jíčko 100. Víš, odkud jsem padal? Za stovky, no. Protože no. Jsem to dal nad vodu. No ještě že. Ty už přijel ty 28 let, jo. Já mám 17. A to jsem umřel.
Takže počkej, že sem dáme pálit třeba zlato, sem můžu dát. Pečmit. Tak počkej, já mám jednu pec. Já těž, ale to si nechám, to dorobím další. Tak to sem pojď dát, ne? Ještě se udělá, no. Dáme sem další uhlí, další železo. Další uhlí, další železo a to je všechno. Víte, tak uklízím. Tak to uhlí nějak rozdělím. Tak to rozdělil ty. A ještě takhle 300 taky uklízím. Železo. Golden apple. Name tag, kam mám dát name tag? To je všechny plné. Asi jo. Já si trošku odpojil, ale to všechny. Taky kam dát ten name tag? Co jsem tam získal v tom minecartu? Jo, to asi k mob dropu. Co kde? Co tady? Já to mám sen, k tomu poušnu, jak je weakness. Tady je, podívej. O, 43 coal bloku, nice. Chtěl by to udělat trošku pořádek v těch truhlách, ale to až bude schat. Tak teda se to neoplatí. Zabiť. To říkám, až bude schat. Tak. Odchodím, to mi je zbytečný. Máme i nějaký glowstone, to jsem rád, nějaký magma bloky. Máme toho dost zatím. Tyhle dva díly byly hodně úspěšný. Co myslíš, no? Tak jo. Tak, asi to ukončíme, ne? Máme hodinu a minutu. Mm-hmm. Takhle před pecem má co krásně vidět. Skáče, jak vůbec. Můžem? Mm-hmm. Kolik krásně, jak hoří. Tak jo, nějak mi do toho pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to zapomeňte odhodnotit. Rádi se vaši moc nejí přečteme. Dnešní díl byl, nedělali jsme nic zvláštního, ale potřebovali jsme se trošku posouvat, co se týče surovin, co se nám povedlo. Našli jsme několik case spider spawnerů. Já jsem našel 3, myslím, za kýr myslím kolik, 3 nebo 4 taky? 2, 3, no. Z toho teda jeden je možný, že bude double farma. Tak jo, no. No, s tím bych tam išlo. Takže se o tom postíme dva já nějak, no tak by bylo divné. Takže teda máš ty souřadnice, jo? Uh-huh. Dobře, tak jo. No a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Tschüss.